Vítáme vás v Bioleťáku na letní filmové přehlídce Chrudimské filmové léto 2024. Program a další informace naleznete na www.bioleťák.cz nebo Facebooku letnikino.chrudim. Partnery Chrudimského filmového léta jsou Město Chrudim, Baringotka, bar a food truck na kolečkách www.baringotka.cz, Auto Hybeš Dřenice, autorizovaný servis a prodejce vozů Škoda a Kia. K Interiér Heřmanův Městec, dodávky a montáž oken, dveří a obložkových zárubní. Filmový klub Chrudim. Chrudimka.cz, portál, který stojí za to číst. Pizza a grill Tomato. Motobikes Bilany, autorizovaný prodej a servis motocyklů Royal Enfield, Vouch, Fantic a čtyřkolek Loncin. Saláty Chrudim, bistro s opravdu pořádnými saláty. Stav se nebo si nech dovést. www.salátychrudim.cz. Wush, česká módní značka s Chrudimi, už více než 8 let dělá radost zákazníkům v Česku i Evropě díky nápaditým kabelkám, batohům, peněženkám a také botám. Značka klade důraz na kvalitní zpracování, nápaditý design a širokou paletu barev. Rozvoz Chrudim. Zabýváme se rozvozem teplých jídel z chrudimských restaurací. Rozvážíme obědová meníčka a odpolední minutky. Na výběr je i z několika fastfoodových občerstvení. Noviny Chrudim, denní zpravodajství s Chrudimi a okolí, krimi zprávy, kultura, tady a teď. Jsme tu doma. Čtěte na novinychrudim.cz. Děkujeme za návštěvu a přejeme vám příjemný filmový zážitek.